vám přiblížil děj v krátkosti, se na samotném hradě uhnízdila laptovská skupina. A směrem od cesty ze spoda, ale my jsme to potřebovali tady trochu připravit, takže se omlouváme za to, že to není úplně přesné, přitáhla zemská hotovost, kterou vedl pan Hinek Krušina ze Švamberka a Hanuš z Kolovra. A měli jasný cíl Lapkovskou skupinu pochytat a výsledek byl pro obránce fatální, protože byli na okolních stromech zvěšeni. Někteří kluci nahoře to ví, mají tam i jedinou ženu a ta mi řekla, že by raději byla znásilněna než oběžena. Tak až ji sem přitáhnou, doufám, že to nevemete, pánové, za vlastní, jo? Je to hrdinka. Je to hrdinka, ano. Pravda to řekl výborně. Takže prosím pěkně, tuhle chvilku přednášíme v čase. Já děkuju za ten úžasný přídoprava. Krátě lidi. Do roku 1441. Vidíte zemskou hotovost? Nečoudí! A nečoudí! Nečoudí! Thank you.
Co jsi říkala, že máme zítra vařit? Jatýrka! Vidí s nimi je! Jemíčková bude! Tady je ta krasavice! Teď se domluvíme, no. Necháme je válčit. Oni jsou hloupí, víš? Oni chtějí válčit. A ty jsi říkala, že jsi taková podajná. Co máš? Žod chci! Potom! Ukaž mi, jsou všichni mrtví! Jak dopadla ta chátra? Skalská! Prostě pravda, když jsem přesvědčil! Pane, chytit prase! My jsme nechtěli pověsit! Ne! Tak! Nedal žod, ať vysí! Nedal žod, ať vysí! Na mě nemáte takový pro vás! Lidi! Obrátili dejiny na ruby úplně! Pověste ho! Ne, pojď! Musíme se podívat, jak tě budou věšet! Máte větev! Pojď! Vybereme z účtu! Já mám na konci! To neříkej! Stačí! Víš, jak se jmenuju? Jasně. No? Co je to za model? Ale já zapomněl PIN. Nevadí! Já mám Agrofert, pojď se domů. Moment, moment. Vydržte, vy přijde. To známe.